jsou čtyři nominované osobnosti. A vítězem se stává paní Biro Anna. Lotyšsko. Nominované osobnosti v kategorii Rising Star. A vítězem se stává Iveta Siverte. A nyní Litva. A čtyři nominované osobnosti. A za Litvu je vítězem paní Regina Slezevětšiene. A teď už se pojďme podívat k našim sousedům do Polska. Nominovaní jsou a vítězem v této kategorii Rising Star se stává Barbara Golebiewska. A je tu další země, Rumunsko. Aby jsme byli kompletní, pojďme se podívat, jak vypadala nominovaná jména, nominované osobnosti. A vítězem se stává pan Virgil Tinu. A zase se podíváme k sousedům na východ, na Slovensko a prohlédneme si čtyři nominované osobnosti v kategorii Rising Star. A vítězem se stává paní Mária Haringová. Paní Mária je naší další vítězkou za Slovensko v kategorii Rising Stars. Už přichází sem k nám na jeviště. Tak a já bych sem ještě jednou ráda pozvala pana Jaroslava Flise, generálního manažera pro subregion Východní Evropa. Pan Jaroslav Flis. Prezident společnosti Tianz, pan Li Jinyuan, založil mezinárodní nadaci Tianz Meijing už v roce 2003. Ta podporuje fondy veřejného prospěchu. A už věnovala 3 miliony RMB, což je 450 tisíc amerických dolarů v hotovosti, na léky. Dalších 42 milionů RMB, což je 6 milionů 300 tisíc amerických dolarů na boj proti nemocem SARS. V roce 2003 putovalo dalších 10 milionů RMB, tedy 1,5 milionu amerických dolarů na nadaci Červený kříž v Číně a poté došlo k založení Tianz charitativní nadace v roce 2005. Děkujeme. Velký potlesk.
Velký potlesk, protože to jsou skutečně velká čísla, které si ani jeden z nás skutečně neumíme představit. A je dobře, že společnost Jens hodně pomáhá. Já tady v tuhle chvíli chci přivítat moc a moc speciální hosty. Jsou to děti, které se nenarodily zrovna tak, jak by si asi přáli. Jejich životy v začátcích rozhodně nebyly nějak růžové. Každopádně dnes díky společnosti Tiens mohou hledět do pestré, veselé a zdravé budoucnosti. Pojďme je přivítat. Dobrý den. Jak jsem řekla, toto jsou speciální hosté dnešního meetingu, kteří dorazili i se svými doprovody. A velký potlesk pro ně za to, že přišli. Já bych moc ráda poprosila prezidenta a zakladatele společnosti Tiens, pana Li Jin Huan, aby přišel sem k nám, protože pan prezident bude předávat šek další z finanční podpory, kterou Tiens věnuje. Pan prezident Li Jin Huan přichází osobně s doprovodem podat ruku těmto lidem, kteří, jak jsem říkala, neměli úplně jednoduchý začátek svého života. A tady je další finanční velká injekce, 100 000 českých korun na konto Diakonie ČCE. Dámy a pánové, velký potlesk, dalších 100 000 korun věnuje pan prezident Li Jin Huan těmto lidem, kterým může tato finanční částka alespoň trošku více pomoci v jejich určitě neúplně jednoduchému osudu. Dámy a pánové, pojďme se dozvědět jméno jednoho jediného bronzového lva. A novým bronzovým lvem se stává paní Daina Peterson, Lotyšsko. A cenu by měl předat pan prezident Li Jin Huan osobně. Pan prezident osobně předá této šťastné dámě, která doplní to úžasné souhvězdí. Pan prezident Li Jin Huan. A novým stříbrným lvem se stává za Maďarsko pan Giliga György. Giliga György, Maďarsko. Nový krásný stříbrný lev. A toto vysoké ocenění získává za Polsko paní Alina Michalská. Paní Alina Michalská je šťastná, protože dnes se stává definitivně stříbrným lvem společnosti Tiens. A je zde třetí velká osobnost společnosti Tiens z Rumunska. Dámy a pánové, Konstantin Budeanu. Stříbrný lev. Já bych ještě jednou ráda pozvala prezidenta a zakladatele společnosti Tiens, pana Li Jin Huan, a poprosila bych ho, zda by byl tak moc hodný a odekoroval